Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Já právě jdu konečně se 14-denním skluzem na nový nehty. Potřebuju to jako sůl, hruza, hruza. Naštěstí jsem zrovna měla takovou světlou barvu, takže to není úplně do očí bíjící. Bejt to červená, tak je to fakt jako blbý, takže se strašně těším. A jsem zvědavá, jakou barvičku si vyberu. Jinak celkově tenhle týden mám takový zkrášlovací. Včera jsem byla na kosmetice, chodím jednou za dva měsíce. A takže jsem taková ještě vynípaná, když jsem se snažila malinko to zachránit, aspoň korektorem, a tak to není žádná sláva. No, ale co mě dneska čeká nepříjemného, tak je návštěva zubaře, taková narychlo, a o tom vám asi povím trošku později, protože teď už jsem skoro u nechtařky. Tak já už mám nový nechty, já jsem hrozně nadšená. Mám teda takový růžový a tady mám se třpitkama a mám z toho hroznou radost, tak konečně, že by z té zimy přivolala trošku jara. No, teď máme 11 hodin. A já za 3/4 hodiny jdu k zubaři, to jsem vlastně říkala, že vám řeknu. A začala mě bolet půlka spodní čelisti. Jakože ne pořád v kuse, ale prostě jednou za čas, já nevím, každých 10 minut mě to prostě zabolí. Jako kdybych tam měla kas, ale prostě když si tam šmatám nebo šahám, tak prostě mě nic jakoby nebolí ani na zkus. Ani jako to nemám citlivý, jako kdybych měla kas, takže vůbec nevím, co to je. Už to mám tři dny, vlastně dneska čtvrtek, takže 4. Tak uvidíme, jestli mi na něco přijde zubařka. A hlavně, jak dlouho tam budu čekat, protože jsem tam narvaná prostě po nějakém člověku a ještě před polední pauzou, takže si myslím, že se mnou nebudou moc zajímat. No každopádně uvidíme a vám určitě dám vědět, jestli bude něco zajímavého. Takže já jsem se po hodině a půl vrátila od zubaře. Trošku si připadám jako trubka, jako hysterka, nevím. Každopádně paní doktorka byla zlatá, prohlídla mě zprava zleva, horní i spodní část těch čelistí a nic nenašla, vůbec nic. Všechno mám zdravý, říkala i kontrolovala mi i jako čelist, jakože ručně prohmatávala. Říkala, že tady na té straně jí mám takovou nějakou stuhlejší, trošku jako asymetrickou. A říkala hlavně, jestli nemám nějaký stres nebo něco, díky čemu bych víc zatínala třeba zuby, že to většinou bývá, že když zatínáte zuby, takže potom prostě se to jakoby namůže a začne vás to bolet. No a já si to jako neuvědomuju, ale třeba to dělám v noci, těžko říct. Každopádně 4 dny bolesti už mi stály za to, abych prostě se nechala zkontrolovat. A paní doktorka mě ještě poslala na velký rentgen celý čelisti, aby zkontrolovala, že ta kost je taky v pořádku, ta čelist jako taková. No, takže si zítra budu volat na výsledky, tak jsem docela zvědavá. Jinak mám sledovat, jestli zatínám, jak zatínám a v jakých fázích dne to mám, mě to bolí, jestli to nějak vysleduju. Mně teda přijde, že mě to bolí celý den v těch vlnách. A potom mi taky říkala, že se jí to taky samotný stává, že jí to prostě bolí třeba týden, 14 dní a že kdyby nevěděla, kdyby to neznala, nevěděla, neuměla v úzovkách sama sebe jako prostě udělat si anamnézu, tak by taky s tím určitě někam letěla. Takže za takovou hysterku jsem nebyla. Určitě mám z toho lepší pocit, než kdybych si týden, 2 týdny trápila a nevěděla, co to je. Tak uvidíme. Mě to částečně jde tady trošku k uchu a ona říkala, že to hodně může být od té čelisti. Takže uvidíme. No a mně přišel balík, ještě to byl šílený stres, že ve chvíli, kdy já už jsem se chystala k zubařce, tak mi volal kurýr, že mi přivez balík. Takže já jsem letěla pro balík, ten to samozřejmě nemohl najít, tak jako vždycky, protože tady je to tak hrozně debilní, že prostě my nemáme normální silnici prostě před barákem. Balík jak kráva, sotva jsem ho prostě donesla domů. No a pak jsem honem a pospíchala k té zubařce, kde jsem asi 20 minut stejně čekala. No, ale dobrý, takže já se trošku slíknu a ukážu vám, co mi přišlo. No, když jsem říkala, že mi přišel balíček, tak to znamenalo takovýhle obří balík. Vidíte v porovnání se mnou, že je to jako fakt velký balík. A chtěla bych vám ukázat, co jsem si vybrala v rámci spolupráce.
s e-shopem výprodejpovlečení.cz. Musím říct, že to bylo docela těžká volba. Co vybrat, co nejvíc upotřebujeme, co teď aktuálně nejvíc využijeme. A já vám jdu ukázat, co to teda je. Tak, vybrala jsem povlečení. Mám samozřejmě dvoje, dva kousky na manželskou postel. Takovýhle ložní souprava, jmenovalo se to nějak, ale teď tady nevidím ten název. A já mám pocit, že to bylo herbal. Zvláštní není tady napsaný. Každopádně vypadá to takto. Je to na klasický polštář, na klasickou peřinu. Bylo to teda v sekci bavlněné povlečení, i přestože je z 80% bavlna a 20% polyester. Takže na to jsem docela zvědavá, co ten materiál, jaký to bude. Jinak se to normálně pere na 40 a do sušičky, takže to je samozřejmě značka Ideál. Já bych si takový povlečení ani nevybrala. A vlastně další požadavek, co jsem měla, kromě toho, aby to bylo především bavlněný, byl na zip. Takže tohle z toho povlečení je na zip. Tak a protože se smějete pořád našim mini polštářům, tak když už máme nový krásný povlečení, tak jsem se rozhodla vzít i příslušný polštáře. Takže tady prošívaný polštář z mikrovlákna, premium tady píšou, normálně na 40, teď teda nevidím, jestli se to dá i sušit, ale předpokládám jako, že teda jo. Takže co bylo pro mě důležitý, je, že je na zip, takže by se ta náplň podle mě měla teda dát regulovat, takže my si to pravděpodobně hodně vyndáme tý náplně, uvidíme, jak se na tom bude spát. Takže samozřejmě jsem vzala zase dva kusy. Potom jsem vzala Elišce tady ten chránic a matrace. Měli tam vlastně dva druhy, ale ten se dá prát na 60, takže jsem vzala ten. Normálně to můžete i dát do sušičky. Ale ona má vlastně postel 80 na 200 a já mám koupený ten chránič z IKEA. A jako víte, že na IKEA nedám dopustit, ale prostě ten chránič je hrozně jako igelitový. Takže ono to úplně šustí, když si do toho jako leháte a to má samozřejmě na tom má prostě radlo. Takže jsem říkala, že jestli něco rozhodně potřebuji vyměnit, tak je to ten její chránič madrací. Teď to samozřejmě už není jako proti počurání, že jo, v 7 letech, ale spíš jako kdyby já nevím, tam něco vylila, nebo kluci tam něco vylili. Takže za ten jsem fakt ráda, za ten chránič madrací, to je takhle klasický, takovej ten, jak známe z dětských postýlek. Potom jsem vzala samozřejmě, aby se mi hodilo k tomu povlečení, tak jsem vzala i elastický prostěradlo. Máme madraci 180 na 200, tady tohle z toho může být použitý až do tloušky madrace 26 cm. Takže to doufám, že nám bude stačit. Zase na 60 a sušička, takže taky super. No a pak jsem chtěla udělat Adámkovi radost a vzala jsem mu polštář, nebo respektive, a to vám to i jako rozbalím, polštářek, podlak na polštář jsem vzala a k tomu i tu náplň, takže je to velikost 40 na 40. A na 60 sušička, takže všechno v pohodě. A vypadá, abych vám to nedala takhle. Takovýhle lemuří polštářek, on teď docela rád spí s polštářkama v posteli. Takže takhle polštářek roztomilej, takový mi přijde docela nenásilný. A k tomu teda ten vnitřek, zase prošívaný z mikrovlákna na 40 a ta sušička se tady nepíše, no, ale já teda předpokládám, že to do sušičky teda půjde, no. Jako takhle, já to tam určitě dám a uvidíme, co z toho zbyde. A teď poslední věc, co vám chci ukázat, a na to jsem hodně zvědavá, je tady ten dvouvrstvý chránič madrace. Na to se takhle i zvednu. Je to teda docela obří a začínám se trošku strachovat, jestli já to narvu do pračky. Protože oni píšou, že to lze prát v pračce na 40 stupňů. Ale jako ono je to jako docela obří. Já mám teda pračku na 9 kilo. Myslím, že 9, 8 nebo 9. Ale teda tohodle se trošku bojím. Tak uvidíme. Aho, ale hlavně, proč vám to chci říkat?
Ten, kdo sleduje moje věda, tak ví, že máme mezi madracema, protože máme dvě 90-kový madrace. Máme takovou cosi prostě mezi madracema, aby nám tam nezapadávaly děti, aby jsme my tam nezapadali, aby to prostě bylo takový nepříjemný. Takže tu věc, co jsem vám vlastně už mnohokrát nedoporučovala z IKEA, chci nahradit tady tím chráničem. A on, já nevím, jestli to takhle vidíte, ukážu vám, ale on by měl být docela jako tlustý, jo. Takže dávám tomu velkou naději, že by to konečně mělo vyřešit náš problém, protože jsem mnohokrát uvažovala nad tím, že bych pořídila nějakou prostě takovej ten chránič, nějakou tu vrstvu, takovou tu tenkou madraci, aby prostě to spaní bylo lepší a vůbec tak celkově, aby nám tam děti, když ho psají, pak nepropadávaly. Píšou teda 3 kg 350 gramů, tak ono, když se to nacákne vodou, tak je to nějakých 7 kg. Utáhnout by to měla pračka, ale otázka je, jestli se mi to tam vejde. Tak. No, to je vlastně všechno, co jsem si vybrala. A já bych pro vás měla mít slevu 10%, kdybyste si něco chtěli objednat. Ten kód uvidíte tady, teď vám poběží a taky ho máte v popisku videa. Kdyby náhodou jste ho tady prošvihli, tak abyste o ní nepřišli. Určitě uvidíte ještě tyhle věci, možná skoro všechny, v uklízecím videu, kde se strašně těším, až to všechno aplikuju do naší ložnice. Musím to samozřejmě vyprat a pak už se těším, až si naňuchním ložničku a určitě vám to ukážu. Jak vidíte, tak jsem si už všechno stihla ráno připravit, takže tu mám rajčata, papriku, cibulku, dáváme párek, někdo si dává klobásku, my dáváme párek. A tady mám, teď co vidět, vajíčka. Ještě budu solit.
Takže lečo máme hotový. Schválně mi dejte vědět do komentáře, jak vy děláte lečo. Já takhle úplně jednoduše. A většinou do toho leče dávám prostě, když už mám nějaký zbytky rajčátek, zbytky papriky, zbytky uzenin, tak to prostě všechno zpracuju do toho leče. Je to docela u nás oblíbený jídlo. Právě teď v tuhle chvíli jedeme do kina na film Ztracené město se to jmenuje. Má to být nějaká komedie, jakože opravdu komedie, že to opravdu bude sranda, nic vážného. Manžel tentokrát nechal výběr na mě, ať si já vyberu a užiju. Ale věřím tomu, že se chytáme oba. A je to vlastně po celkem dlouhý době, co jdeme do kina, tak se na to těším. No a jinak máme to vlastně i tak nějak jako možná jasný z toho, že máme na víkend děti u babičky. Takže si užíváme, začala jsem si já užívat už včera s kamarádkou. Přišla jsem domů před 2 hodinou, to jsem vám psala na Instagramu. A mám pocit, že už jsem na tyhle akce prostě stará, nevím. A nebo jsme tam skutečně hodně vypili, to je druhá varianta. No a jinak, co se týče těch zubů, jak jsem vám říkala, tak bych řekla, že je to už malinko lepší. Dokonce jsem včera dostala výsledky toho rentgenu, takže vím od paní zubařky, že je to všechno v pořádku, jak dutiny, tak kost, tak čelist. Takže prostě zkrátka asi to bude tak, jak mi paní zubařka říkala, nějakou namoženou, jestli ta čelist asi i byla nějaká namožená nebo kuchlí. Říkala, že to bývá hodně ze zatínání čelisti, takže se na to snažím soustředit a nezatínat, i když to není nutné. We'll be right back.